Takže OK, let's go, já vás vítám u dnešního videa z Arctic Combatu a dneska bych vám chtěl něco povědět o tom, jak jsem chvilku nenatáčel. Já vím, že to opravdu chvilku nebylo. Bylo to poměrně dlouhou dobu a to proto, že jsem za prvý potřeboval... Oh shit! No, pěkně vyletěl, ale potřeboval jsem dodělat školu. Protože jsem měl poměrně průser z dvou předmětů, z matiky a z angličtiny a z obou jsem naštěstí dostal čtyřku. Naštěstí. Oh shit, no jo, tak nic no. No, tak naštěstí jsem nějak tak prolez, teoreticky. Ty vole. Už mě zase dávají, to není možný v této hře. Já buď mám svoje dobrý dny, anebo to stojí za totální viliš prdel a vypadá to, že dnešek bude opravdu profejlený díl. Hop, hodím granát, jde se na to. Takže potom mě ještě nasralo, že hejtři do mě furt šili. Trochu jsem se věnoval i jiným videům a takovým věcem. Kreslil jsem graffiti. A já si to dám trošku na míň. Options. Sound. Doufám, že mě teďkon bylo slyšet. Doufám, že mě doteďka bylo slyšet, jinak bych to musel natáčet znova. To by mě opravdu štvalo. To by mě štvalo hodně. Jo, bylo by pěkný, kdybych toho hajzla sejmul. Jo! Haha! To se nestává každý den. Hop, šmejdi, užijte si tam. Co? Oh shit, odkaď? Jo, tamhle zhora, jo. Tak to posral, hajzle. Já si tam zkusím na ně nějak došlápnout dobře. To je pěkný, jak je slyšet, jak cupitaj. Nějak žádný moc velký score tady u něj nečekejte, protože to byste se stejně nedočkali. Je hele brokovnice. Tak zkusíme schválně, co je na brokovnici. Tak zvláštního, že je v Arctic Combatu, co? Chce tam někdo? No, radši zalezu. Aha. Oh shit! Haha! Tak to bylo standardní. Tak to bylo dobrý, no. U něj. U mě to byl fail jak svině, ale doufám, že jste se zasmáli. Co se směješ? Co nějaký sniperský hater tady nebude? Není tu nikdo. Naštěstí. Tak co, zabil jsem aspoň někoho granátem a nikoho, škoda. Takový pěkný X-ray tam byl. No, tak nic, tak se snad zadaří příště. Hop. Nemusím být u všeho. Co? A, tak nic, no. Tak já zkusím. Ach, jo. Tak já to zkusím za snajpera. Jak jsem dlouho nehrál Arctic Combat, tak... Oh shit! Aha, dobrý, tak hned byl u kulometu, takže jsem si nevystřelil ani. Noha mi odletěla ani nevím kam. Aha, někdo ho sejmul za mě. Škoda. Škoda. Tak co, chce si někdo zaskotačit? Teďkon ta je nesmysl, aby tam někdo byl, hele. Co? Je tam někdo? Haló? Vylez z hajzla, no tak už tam asi nikdo není. Hele. Headshot.
do prdele, tak to bylo přesně na mě. No jo. Takže, abych se vrátil k věci. Rád bych se omluvil všem, kteří se těšili na moje videa. Vím, že vás moc nebylo, ale někdo to snad byl. Byl bych rád, kdyby mě to zase tykon bavilo o něco víc. A aby se zase zadky hejbaly. Takže tohleto, to je asi konec dnešního videa. Já jenom okomentuju a dohraju. A dohraju tuhle tu hru. Potom to už ukončíme, takže půjdeme dál. Já si vezmu znovu útočnou pušku, která je tady asi nejtrapnější ze hry, ale znáte to. Taky se s tím něco nastřílí a myslím, že takový faily, aby byla v dnešním videu nuda, snad nebyly. Takže bych to zhodnotil jako za přínosné pro lidstvo a takový věci, no. Tak mám tady trošku lagy, 28 FPS, dá si někdo? 28, no. A to mě už zase někdo zabije, no jasně. Hajzlové, šmejdi, nemám je rád. Co tme? No, to je něco. Je dobrý, jsem hned v palebném poli a zabil mě puškou. A měli mě zabít ty bomby, to je debil. Co hajzla? No, když to říkám. Čímže jsi to? Tady ležela uzina. Tak mi polipte prdel. Tak jo. Do prdele. Tak doufám, že jsi si posloužil, šmejde. Jinak můžete si všimnout, že je na mě konečně už vidět, teďkon to nově zkouším. Nějaký asist. Teďkon to nově zkouším. Právě s tím, že by mě tam bylo vidět v tom videu a uvidíme, jestli se to osvědčí. Když se to neosvědčí, tak toho dělat nebudu, když se vám nebudu líbit. A samozřejmě člověk vlastně rozšiřuje video, no. I'm a godlike. Co ty, šmejde? Dáš si? No. Co, hajzle? Dá si ještě někdo pořádnou sprchu? Ach jo, no tak tři. Když na mě šli tři, tak to se moc nedalo, no ale aspoň asist jsem za jednoho z těch hajzlů dostal. Hop. No tak třeba se někdo nakrmí. Tak jo. Aha. Plazice. Bože, ty to vidíš. Ach bože, máš takového vola. Takže, tímto končíme a končí i dnešní video, takže mějte se vám.